Ano. Dámy a pánové, jelikož máme takovou tu vánoční atmosféru, tak jsme se rozhodli natočit to nejvánočnější video, co nás napadlo. Vypni to! Tak nás napadlo natočit to nejvánočnější video a jmenovitě je to tag To nebo to. Intro! Kdyby vám to náhodou nedošlo, tak právě teď jsme v lese, nevím, jestli to vidíte, ale rozhodli jsme se vidí, nech toho! Moje ruka! Tradice jako je, tradice jsou Vánoce, tak tradice je v lese. Sami. Jo, o půlnoci, když jste před hodinou obětovali dítě satanovi. A on vám poděkoval. Jo. Abyste se nerozloučili. Ne, ne. Pořád je s námi. A nechali jste tam ten pentagram nakreslený na stromě. Ach, to kouzlo Vánoc! No nic, víte vy co? Na mém Facebooku jsem napsal, ať napíšete nějaké různé otázky a musím říct, že jste se... Takže tohle je tag To nebo to. A opět s mým kamarádem Čvelákem, protože jiné kamarády vlastně nemám. Oh yeah! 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 Začínáme první otázkou. Nechal by si z raději odřezat pravou ruku nebo obě nohy? Kamo, když nemáš nohy, nemůžeš chodit. A když nemáš pravou ruku, kamo... Dost špatně se ti dává páka s pravákem. Takže nohy, jasně. Snapchat nebo Instagram? Instagram, 100%. Instagram, Instagram je lepší než Facebook, lepší než všechno. A Snapchat jo. Je takový prostě, že... Prosím, nedávej screen. Screen. Prosím, kým by se stal radši? Ošklivou holkou nebo duhovým poníkem? Tady není co přemýšlet. Duhový poník, kamo, nás to prostě. Jasný, kamo. Že tak skáčíš po té duze, sereš prostě duhu. Jej! Co říkáš na gogovou pí... Lidi, to nebo to? Být bohatý a nemít žádné kamarády, nebo být chudý a mít hodně kamarádů. Víte, když jste bohatí, tak kámoši si myslím, že najdete okamžitě, i když to jsou prostě hajzlové nebo tak. Spát s hezkým klukem, nebo s vážně ošklivou holkou? Kluk tam pořád má... Kámo, dindok. Kluk je pořád kluk. Pořád kluk, ale kámo, ošklivou holku, pytel na hlavu, kámo, podřízneš, udusíš, jedeš. Tutoriály by Čmelák. Být ožralý tak, že tě přejede auto, nebo být střízlivý tak a být napaden mafiánem. To, já přišel dát hvězdu. 290 otázek. Lidi, vy jste se fakt činili. Kamo, 290 otázek, to je 290 otázek. Jo, to je jak 289 plus jedna jo, otázka. Jo, jo! Kapaldy nebo tenant? Kapaldy. Kapaldy. A taky mu nechcípla Klára. Spoiler. Vypálený lesk nebo žít bez penisu? Co to? Odkud jsem vzala ta voda? Já nevím. A už chci přestat. Žít s otravným pomerančem nebo how to basic? No, hej, Adame. Hovno v hubě nebo péro v hubě? Geniální. Jo. Naprosto. Top. Máš od nás jedničku s hvězdičkou. Udělujeme ti Pulitzerovu cenu za nejlepší otázku. Tleskejte všichni, pojďte. Pojďte, pojďte, do rytmu. I ty tleskej, já tě vidím. Ano. No jasně, tleskej. A zrychlujeme tempo. A teď, jestli každý z vás tleskal, tak se natočte a pošlete mi to jo, na Facebook. Kamo, napuste si video a tleskejte. Jdeme hashtag tleskáme s V-Trailem, nový pořad na Primě Cool. Spadnout z paneláku nebo skočit pod vlak? Spadnout z paneláku pod vlak. Uuu, jaká náhoda! Nebo? A druhá možnost. Jo. Díky, kamo. Ty jsi taky zatlesky. Dobrý, tak. Upgrade PC nebo PS4? PC, jasně PC, protože na kompu můžu stříhat a koukat na pohádky. Jo. Wow, znova náhoda, kámo. Yeah. Ne, už ne. Pana nebo orel? Jako, nevím, jak se to dělá s orlem. To je asi celkem... Lidská stonožka nebo Two Girls One Cup? Teď magicky zmizím. Nečistí mi ty boty. Já se... Kurva! Jo. Ne! Ne! Dobře, já to tam nepoužiju. Zadok alebo cecky? Zadok. Cecky. Kam to je tak divné slovo? To je něco opět, jako... Opět, cecky. Cecky, to je něco jako... Řekněte si to. Cecky. Olízni si loke... Facebook nebo YouTube? YouTube. YouTube. Protože Facebook poslední dobou začíná být hroznej cancer. Hroznej. A nebo B. A chceš mať na Vianoce veľa darčekov a žádnou rodinu? Nebo žádné darčeky a celou rodinu?
Jakože mám jít a střelit svoji rodinu do zátylku. Vezmeš a pobodáš tak všechny, kámo, a dostaneš milion dárků, Ježíška. Ježíšek neexistuje. Kámo, řízek nebo olíheň. Řízek, to je klasické jídlo. Řízek a někdo tam dá olíheň. Olíheň, jak vypadá olíheň? Zázrak, volejte Vatikán. Vatikáne. Co je? Samice nebo pivnice? Hloupý s velkým penisem, nebo chytrý s malým penisem? Jo, jo, jo. To prčin. To jsem fakt přehnal, kámo. Kámo, vypl jsem jí. Já jsem se až moc vtil do role. Kámo, jsem si fakt malem rozbil hlavu. Necháváš si někdy té silný proud vody? Ve sprše ne jazyk? Hlavně více vzadu? Zkus, je to příjemné. Není to to nebo to, jenom mi to přišlo hrozně divný. Co? Červený sníh nebo černý sníh? Tak černý sníh bude asi od nějakého popela nebo něco a červený bude od krve mých nepřátel, takže ten s ním. Červený. Máš rád sádo maso? Tohle není otázka do toho nebo toho, to je možná do vás. Jo. Co bylo dřív? Vejce nebo slepice? Vejce, protože ty druhy se různě křížily a tak dál, pak pff, vejce a pak vylezla slepice, si představ nějak, představ si, že to. Pán Bůh to udělal najednou. Jo. Vyspal by se raději s paninkou, které je 13, nebo by se raději vyspal s paninkou, který je 80? 12, přijde, už se vejde. Policie, jede vlak. Děti si zapalovačů nehrají. Zápně, zápně. Což je? A teď poslední otázka. Natáči na YouTube, nebo zabít člověka, který je nejblíže tobě. Takže to bude všechno pro tohle, to naprosto stupidní a retardovaný video, ale prostě... Pá, je to trash. No nic, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, dejte mi odběr, dejte odběr člákovi. A uvidíme se u dalšího videa. Outro!